Tak já jsem Ondra Mikula, říkám si 8Kid a hraju v kapele s výřemenem Podzim. Letos jsme přednedávnem vydali druhou desku, kterou jsem spoluprodukoval, a teďka bych vám rád ukázal pár z nějakých zajímavých technických principů, které jsme na desce použili. Deska je hodně elektronická. Hlavním motorem všech syntezátorů na desce je analogový syntezátor Dave Smith Instruments Prophet 8. Vlastně ten jeho zvuk tak jako protíná několik skladeb na desce. A na Propheta jsme právě nahrávali velkou většinu všech synťáků, včetně zářící. Prophet 8 je sice analog, ale pro mě osobně už třeba zní trochu moc čistě a potřebovali jsme ho trošku zašpinit, tak k tomuhle účelu tak využívám stereo delay analogový, který jsem koupil za strašně málo peněz z druhé ruky, a zajímavý na něm je, že vlastně slouží jako delay, je to takový krátký dubový delay, ale zároveň ta analogová smyčka v něm tak hrozně příjemně právě toho Propheta zahřejvá. A když já tady obrátím balanc na 100% toho zvuku, tak ono to tak jako příjemně zahřeje ten zvuk a zároveň můžu kroutit s delay knobem a vytvářet takový ty pitch drifty, který máme všichni na analogovém zvuku rádi, a případně to trošku i zabarvovat až jako rozkreslení. Což jsem hodně pak používal na konci písničky. Takhle vlastně jsme z toho jako v podstatě čistého zvuku toho Propheta udělali takový jako příjemně analogový sound. Mě třeba baví pracovat jenom jakoby s jedním presetem a úplně to nepřehánět a dodat tomu pak nějaký celý tý desce nějaký koherentní synťákový zvuk. No, tady mě vlastně baví používat na veškeré plochy, když ho vypnu, zapnu. A bletonovský Green Deal, který z toho vlastně udělá opět parádní plochu, a když se použije jako vrstva, tak tomu dá úplně krásný prostor. Teď bych chtěl ukázat jeden takový fórek, na který jsme přišli u písničky Malý měsíc, která má takovou jako masivní stěnu, která může připomínat až jako nějaký třeba kytary shoegazový, ale v skutečnosti je to synťák z počítače. Takový jednoduchý pad, vlastně dělaný v Native Instruments Massive. Ten já jsem propojil z externího výstupu ze zvukovky přes stereo analogový delay a posílám ho ještě do lampového kompresoru. Kompresoru limiteru. No a tady ten delay má právě krásně takovou jako hezky barevnou právě tu nějaký ten analogový jako feel. No ale zároveň, když tady na vstupu začnu tavit, teď začnu pomalu tady do červený, tak on začne jako barvit, no a když to přitavím úplně, tak to udělá. Tak to pak takhle
uší a ještě to má trošku jinou barvu, když to vlastně neposílám přes tu 100% VET smyčku, ale když to dám, když ten balans otočím, tak taky mění ještě barvu hezky. Něčeho, co je původně analogový delay, tak jsme udělali takovýhle zkreslení a tím, že se to pak posílá do lampového kompresoru s limiterem, který se vlastně s tím zvukem tak jako pěkně poradí, tak to pak zní takhle jako příjemně a tady ten zvuk máme hodně rádi. Možná když jsem u malého měsíce, tak tam je hrozně pěkný zvuk, který jsme udělali ze Sandramu, což je nástroj, který si Kuba Koenig koupil velmi nedávno a je to takový typ vlastně něco jako handpan a ten právě zase znova pěkně hezky funguje s různýma delayema. A vzhledem k tomu, že tady ten handpan tak je vlastně má jako fixní ladění a když chce člověk jiný ladění, tak si musí koupit novej, tak vlastně definoval celou tady tu písničku i melodicky, což byl pro nějaký zajímavý proces, že jsme měli takový jako hezký mantinely vytvořený v tom, že harmonicky to bylo určený prostě nástrojem, který se jinam harmonicky posunout nemůže. Závěrem písničky Malý měsíc, tak se objeví takovýhle zvuk. Který vlastně už je čistě hardwareová záležitost. To protože náš saxofonista a klarinetista Ondřej Zátka si pořídil Roland Evi elektrický klarinet a ten jsme potom propojili s Kubovým pedalboardem a s mým Cathedral Reverbem od Electroharmonix a vznikly z toho právě takovýhle skvělý šílenosti, které se tam na konci pak objevujou. Takže to je v podstatě saxofonový solo na elektrický klarinet prohnaný přes všechny možné věci od Vemiho přes looper, přes reverb a přes nějaké zkreslení a chtěli bychom to vlastně takhle hrát i naživo. U písničky Vlčí srdce jsme potřebovali s Jonatánem Spionem udělat nějaký zajímavý beat a měl jsem takovou židli, která tak jako pěkně vrzala a on jsem se na ně nějak jako sednul a on říká, počkej, to by mohlo být ono. Tak vzal normálně SM58 a nahráli jsme si tu židli. No a tady ten kousek, tak se nám zalíbil a tak jsme ho začali saturovat, komprimovat, ekvalizovat. A nakonec jsme na ní nasadili drum bass od Abletonu, který je vlastně v Abletonu až od desítky. No a nakonec se z toho stal beat, kterým to vlastně celý začíná. Ty bicí jsme vlastně pak udělali i další zvuk, udělaný z židle,
další zvuk. Vlastně jsme z toho udělali takovýhle pěkný snare. Takhle jsme si z kancelářský židle udělali takový pěkný beat. Jo, tady se přijde i nějaká basa, kterou právě generuje ten Ablatonovský drum bass. No a tady ten princip jsme v podstatě aplikovali i dál, ale pak už i na klasické nástroje. Tak jsme poprosili, vzali jsme opět našeho saxofonistu Ondru Zátku, který si přines bariton saxofon. Nazvučili jsme to na DPAčko a na SM58. Tím hodně slyšíme mechaniku toho nástroje a zároveň tady té technice se říká slepování a udělali jsme z toho takovouhle basu. Takhle vznikaly zvuky k písničce Vlčí srdce.